Originálním způsobem letos Velikonoce oslavila obec Křešice. Pro děti tady totiž byla připravena zajíčková cesta s úkoly a odměnou na závěr. Úkoly byly pochopitelně s velikonoční tématikou a nechyběla ani živá zvířátka, například slepičky nebo ovečky. Je to úplně nová akce. Dnes se zde zúčastnilo téměř 150 dětí, za což jsme rádi. Počasí nás celý víkend trápilo, ale musím říct, že díky bohu to dneska vyšlo. Svítilo téměř sluníčko, takže naštěstí moc nepršelo, takže jsme za to rádi, že se to povedlo. Nápad udělat v prostoru u Mariánského kostela v Křešicích zábavnou stezku pro děti přišel od místních občanů, které obec pochopitelně podpořila. Na této akci se podílelo 20 dobrovolníků, jedná se o občany naší obce a celkově tuto akci měly na starost dvě děvčata z naší obce, a to Katka Cibulková a Tereza Srbová. Ty to organizovali a připravovali a musím teda říct, že jim jsem za to moc vděčný, protože když jsem viděl, co všechno to obnáší, bylo potřeba prostě spoustu věcí připravit, vystříhat vajíčka, s něčím nám teda pomohla škola, ale ta akce byla opravdu náročná, já jsem to vůbec nečekal a jsem rád a moc vděčný děvčatům, že teda se k tomu takhle postavili, protože mi říkali, že na tom pracovali 3 měsíce, vždycky ve volné chvíli, takže je potřeba si těchto lidí vážit. Halo, halo, co se stalo? Kurátko se pokakalo. Po cestě k dalšímu úkolu si chyť nos, ať to necítíš. Celkově tu akci vlastně zaštítila obec Křešice, která ji z větší části i zafinancovala, ale přispěli nám taky sponzoři Chládek a Tintěra a Emko Hrdly. Na děti čekalo celkem 12 stanovišť a také venkovní hry a zábava k ukrácení dlouhé chvíle. Nejvíc mi líbilo zdobení vajíček. Nejtěžší bylo to skákání pytle. Pro mě, jak jsme tam museli si namalovat ty kuřátka. Moc se nám to líbilo a přijdeme znova. Za splněné úkoly děti dostali cukrovou vatu a diplom. Lákavé bylo i občerstvení, které zajistili obyvatelky Křešic. Pozornosti vysloužil také stylový fotokoutek.